kolony ke všemu. Za druhé chci čerstvou kávu, za třetí chci nové sčítání hlasů a bez ohledu na to, jak dopadne, chci nazpátek své místo. A chci větší pracovnu. A chci nové auto a město, ať za to zaplatí. Jaké auto, Millere? Takový, co má sedadla potažený kůží a velkou spotřebu benzínu. Co třeba 6000 SUX? Tak dobře. Má automatickou převodovku? Bez problému. Pusťte starostu a my přidáme ještě autorádio značky Blaupunkt. Jestli mě počnoutnete, tak je zabiju. Chcete to vidět? Graf teploty, vstaňte ctihodnosti. Vaše veřejnost si vás žádá. Mě nikdy nikdo nebral vážně. Můžete se starostou rozloučit.